Trošku jsem si připadala jako prašivá. Několikrát jsem utekl hrobníkovi z opaty. Pomalu otočíme, jo. V tu chvíli ležíte a máte takový stav, že prostě to je něco nepopsatelného. Tady máme jeden materiál pozitivní. Volali z mikračky, že ta paní je pozitivní. Nebuďte tam díl jak 3 hodiny. A ta expozice tím virem je co nejmenší. Na ten strach jako nebyl čas. Někteří vlastně zemřeli i tady na zařízení. Každé jedno to úmrtí nás zasáhlo. Vzpomínám si na každého. Bylo to hodně psychicky náročné, ale musíte jít dál. Myslím, že každýho z nás to tady asi dost změnilo. Doufám všichni, že žádná druhá vlna nepřijde. Člověk si to nedovede představit, dokud to neprožije.